Při dobyvačném tažení na západozemí se proti targaryenským vojskům postavili dva králové, Mern IX. Gardener a Loren Lannister. Když se seskupili u Zlatého háje, měli jednu z největších armád té doby, a to v počtu 55 000 mužů. Aegon měl pouze hrst mužů, ale za to měl sílu dosud neviděnou. Draky. Den oné bitvy dračím pánům přál. Bylo jasno, mnoho dní nepršelo a velal pouze menší vítr. Na rozlehlých planinách se nacházela velká úroda, přesně na sklizení a suchá. Když králové dorazili na místo a zahlásili k boji, targaryenská vojska byla připravena stejně jako Aegon se svými sestrami. Jakmile se snesli z oblak, Rhaenys a Visenya zapálili travinu proti větru před a za nepřítelem. Štiplavý kouř oslepoval vše a k tomu byl doprovázen i dračím ohněm. V této krvavé bitvě, známé jako ohnivé pole, zahynulo 4000 mužů plameny, 1000 po meči a 1000 se vzdalo a pokleklo. Loren Lannister byl zajat a také poklekl. Slíbil věrnost jako ostatní, kteří nechtěli potkat osud Merna IX. Poté Aegon Lorenovi udělil poctu strážce západu a učinil ho pánem Casterlyovy skály.